Za celou tu dobu, kdy se youtubeři dostali do hledáčku firem, jsem dostal plno nabídek. Hodně jsem jich odmítl, ale hodně i přijmul. A ne vždy v tom hrály role moje osobní názory, ale často i peníze. To bylo především v době, kdy těch nabídek bylo opravdu málo a další už nemusela přijít, takže jsem propagoval i věci, kterým jsem nevěřil. Naštěstí dnes už tomu tak není a beru jen spolupráce, které mi dají něco víc než jen číslo na bankovním účtu. A hlavně beru věci, kterým věřím a které mě baví. Pomohl jsem nahoru lidem, ze kterých se stali příšerní lidé, jak tvorbou, tak i povahou. Tady bohužel člověk nikdy neví, co se stane, jelikož na každého peníze a sláva působí jinak. Někdo se nezmění a bude pro něj pořád to hlavní tvořit dobré věci. A někdo na tvorbu úplně zanevře a už si jen užívá svého postavení. Každopádně jsem neztratil chuť objevovat a pomáhat lidem, co v sobě něco mají. Videa, na které nejsem hrdý. Většinou protože jsem dělal na jiných, větších projektech. A tak to byly rychlovky, abych držel počet vydaných videí na YouTube za týden. Tohle je zrovna něco, co jste nejvíce pocítili vy diváci. A hodně z vás se pak na mě přestalo dívat a už se nevrátilo. Proto se opravdu snažím v poslední době mít jasnou představu, co chci točit a taky u toho zůstat. Abyste zůstali i vy. Je to ale minulost, která se stala historií mého kanálu. A tak to taky beru. Myslím už jen na to, co budu tvořit, a ne, co jsem tvořil. Řešení hejtrů a ukazování toho, že mi to vadí, plus další osobní věci, beru jako jedno z mých velkých selhání. Už jen proto, jelikož jsem dělal videa, jak se s tím vyrovnat. Je mi líto, že jsem se nedokázal držet stranou a nebrat si věci osobně. Ale i já jsem jenom člověk. Měl jsem slabé období, které už je díky bohu za mnou. A já tak mohu úsilí věnovat tvorbě a ne lidem, kterým se to nelíbí. Že jsem se odhalil, to neříkám proto, že bych ztratil nějaké zhlédnutí, protože od zaříkávače lží mám o milion zhlédnutí za měsíc více. Proto to beru z tohoto pohledu jako dobrý krok, ale jako špatný krok to beru z toho pohledu, že jsem hodně lidí zklamal, že jejich hrdina v úvozovkách dostal tvář, a oni už prostě nebrali moje slova tak vážně, jako předtím. Takže lituji, že jsem se odhalil. Ale nelituji, že jsem se odhalil tak, jak jsem se odhalil. A jaké další chyby na mé tvorbě vidíte vy? Nebojte se diskutovat. Jen tak dosáhneme lepších výsledků společně.